Dobrý den. Dnešní přednáškou začneme pár kapitolek z oboru rasterizace, to znamená, budeme se zabývat tím, jak se v rasterovém prostředí kreslí různé tvary. To je něco, co možná nebudete nikdy v praxi potřebovat, ale myslím, že je dobré vědět, jak to hardware anebo software dělá, protože přece jenom někdy se může stát, že budete muset vědět, jak to tam uvnitř uděláno, anebo se třeba dokonce nějakou takovou kreslicí rutinu sami napsat. Začneme tím nejjednodušším, a to kreslením rovných čár. Čára, tím se myslí úsečka, je zadaná dvěma koncovými body, svojí tloušťkou a barvou. Budeme pro účely dnešního výkladu opomíjet tu tloušťku, budeme kreslit jenom tenké čáry, ty nejtenčí možné, a jako koncové body úseček budeme zadávat jenom pomocí celočíselných souřadnic. To znamená, čáry povedou ze středu nějakého pixelu A do nějakého středu jiného pixelu B. Na prvním obrázku vidíte naznačení, jak by to asi mohlo vypadat. Jsou tam schválně pixely hodně zvětšené, tyhle ty kuličky, to jsou pixely. A dole pod jakousi matematickou ideální vizualizací čáry vidíte dva možné postupy, jak by to mohlo vypadat v pixelovém prostředí, v rastrovém prostředí. No a když se na to trošku kriticky podíváte, jak zjistíte, že ten spodní případ je ten správný. Prostě ty čáry vodorovné musí přeskakovat přes úhlopříčku, nesmí tam být tyhle ty rohy, protože pozorováno z dálky by tato vizualizace, co je nahoře, ten prostřední obrázek, tak pozorováno z dálky by to v tomto místě opticky vypadalo, že ta čára je tam tlustší. Jo? Představte si to, díváte se na to z velké dálky, tady ta čára je tlustá jeden pixel, tady najednou v tomhle místě dva pixely, tady zase jeden pixel, tady dva pixely. Takže většina kreslicích algoritmů se snaží o přístup, který vidíte tady dole. Tak jak to udělat? Čára je vlastně nejjednodušší útvar, lineární, můžeme použít třeba explicitní vyjádření úsečky, to je vzoreček, kde se používá směrnice. V jedné souřadné ose, v tomhle našem případě je to osa X, se budeme pohybovat s krokem rovným jedné. Souřadnice Y se dá vyjádřit jako jakési Y1 plus směrnice krát X minus X1. Směrnici máte tady dole spočítanou, to je jednoduchý podíl, kde ve jmenovateli je rozdíl Xových a v čitateli rozdíl Ynových složek. Když se tady podíváme na obrázek, tak ideální úsečku jsem tam nakreslil tlustou černou čárou a jsou na ní takové černé kuličky v místech, kde ta čára protíná raster svislých čár v té mřížce pixelů. Ovšem to nejsou místa, kam můžeme umisťovat pixely. Ty pixely mají danou svoji pozici v té mřížce. A to je naopak zase soustava tady těch modrých anebo žlutých kuliček. Modré jsou tam, které nebyly použity, a žluté jsou ty, které použity byly. A kolem těch žlutých jsou nakresleny oranžové pixely, které byly vykresleny v případě rasterizace této krátké čáry. První algoritmus bude se nazývat DDA algoritmus, jako Digital Difference algoritmus, a vlastně pracuje přesně takhle, jak to tady vidíte. Spočítá si směrnici a pak tu směrnici přičítá k jakési vnitřní pomocné proměně, a jakmile přeskočí tady hranici těch pixelů, tak se prostě algoritmus rozhodne taky zvětšit pixelovou souřadnici. Nebo případně zmenšit, to se dá udělat i směrem nahoru, i směrem dolů. Nevýhoda tohle algoritmu je, že pro vyjádření směrnice se musí používat vlastně desetinná čísla. Úplně správně by to bylo, kdybychom používali zlomky, racionální čísla. Ty se ale na počítačích tak snadno neimplementují, takže se v praxi používají čísla v pohyblivé řádové čárce anebo čísla v pevné řádové čárce. Prostě desetinná čísla. Může to vést u hodně dlouhých čár k nějakým nepřesnostem nebo nějakým nestabilitám, obzvlášť někde uprostřed poloviny té čáry. Může být nestabilní, když tam přesně to přechází přes tu hranici toho zaokrouhlení, tak to tam může buď nakreslit pixel dole, nebo pixel nahoře, a nedá se to dopředu určit, záleží to jenom na těch zaokrouhlovacích chybách, takže to je taková malinká nevýhoda. Ale jinak má tenhle algoritmus jenom výhody. Zde je jeho příklad, jeho implementace v jazyce typu jakoby C nebo C++. Vstupní údaje jsou souřadnice počátečního bodu x1, y1, koncového bodu x2, y2, a potom jakási barva, to si můžete představit v nějakém objektové modelu, že to je jakýsi objekt nesoucí barvu.
Nejčastěji by to bylo třeba něco, co by mělo složky red, green a blue RGB barva. A pak dále předpokládáme jenom pro účely těchto pseudokódů, že tam je nějaká funkce putpixel, kterou když zavoláme, tak na pozici zadanou x, y souřadnicí nabarví ten pixel danou barvou. No a zde vidíte kompletně napsaný algoritmus, který teda vlastně beru zpět to slovo kompletně. On není úplně kompletní, ale musí pro něj platit, že se pohybujeme zleva doprava, že ta úsečka jde od menších souřadnic X k větším souřadnicím. To by se dalo snadno zařídit, kdyby to bylo obráceně, tak by se ty dva body prostě prohodily. Ale navíc musí platit, že směrnice je menší nebo rovno jedné. Takže tu směrnici si tady spočítáme do pomocné proměnné dy. Jako pracovní proměnu y si na začátku dáme y souřadnici toho levého bodu. Teď jsme tady v tomto místě. Y souřadnici budeme tady zvyšovat o tu směrnici. No a pak už se jenom prostě nakreslí bod a ve smyčce se vždycky ta směrnice přičte k té pracovní hodnotě y. X se vždycky zvětšuje o jedničku, tam není co řešit. A y hodnota, kterou tady takhle inkrementujeme o ten přírůstek, se po zaokrouhlení použije k vykreslování jednotlivých pixelů. A to je prostě všechno. Takže praktická implementace, skutečně funkční prostě všech případů úsečky by tam kromě téhle větve měla ještě větev, kde by se inkrementovalo y. Byla by to jakási symetrie, že by se vyměnily role x a y pro úsečky s větší směrnicí než je jedna. A pak by tam musel být ten test na začátku, jak už jsem říkal, aby se začínalo od bodu, který má nižší tu souřadnici, tu řídící, přes kterou se jde tady tím cyklem. A to je všechno. Nic špatného se nemůže stát, žádný věčný cyklus. X se zvětšuje, inkrementuje o jednu v každém průchodu a tenhle cyklus vždycky skončí, takže prostě je to algoritmus, který je triviální, je dokazatelné, že prostě vždycky skončí. Jak už jsem říkal, výhodou je snadná implementace, obzvlášť oceníme, že tady uvnitř toho cyklu je to jednoduché, že se tam jenom zapisuje ten pixel a provádí jednoduché dvě aritmetické operace. Nevýhodou jsem taky jednu říkal, musí se počítat s desetinnými čísly a pak je tam nevýhoda, že se tam na začátku jednou dělí a v cyklu, že se zaokrouhluje. To zaokrouhlování v případě pevné desetinné čárky je trivialita, to by ta nevýhoda nebyla, ale dělení na začátku, to je prostě nepříjemná věc. Pak tady máme druhý algoritmus, ten se někdy nazývá Bresenhamův nebo midpoint algoritmus, protože jistý pan Bresenham vyráběl firmware k různým plotterům, prostě dělal někdy ve firmě, která se zabývala tím, jak se mají řídit krokové motorky nějakých těch souřadnicových zapisovačů, které prostě ty čáry musí kreslit. A přišel na to, že mu tam vadí to dělení, že by to nejradši udělal, aby se tam nemuselo v tom algoritmu vůbec dělit. A úplně použil klasický trik, který teď tady si předvedeme na dvou slajdech. Jeho přístup byl velice podobný tomu, co jsme měli na minulém obrázku, akorát tady je to nakreseno ve zvětšené podobě. Tohle jsou středy jednotlivých pixelů, tudy vede ta ideální úsečka, ta kterou bychom chtěli nakreslit, nebo kterou bychom chtěli aproximovat. Zde tento pixel byl zrovna teď nakreslen a teď se rozhodujeme o dalším pixelu. On ten algoritmus udělal takový inkrementální, takovou jakoby matematickou indukcí. Prostě jeden pixel jsem teď zrovna nakreslil, mám nějaký vnitřní stav, to je tato vzdálenost, on ji označil E jako error, jako chyba. A indukční krok, ten jeden krok, je, že se přepočítá to E, dostaneme nějaké E s čárkou, a jeho úvaha byla taková, když ta chyba přeleze polovinu pixelu, dostane se přes ten poloviční bod, přes ten půlící bod, tak prostě to znamená, že ten algoritmus musí skočit o jednu řádku výš a začít kreslit o jednu řádku výš. A to je vlastně všechno. Takže tady je vzoreček, jak se z hodnoty už známé E dostane hodnota E s čárkou. Prostě se k tomu přičte to dy lomeno dx. Připomínám, dy lomeno dx, to je vlastně úplně stejná směrnice jako při tom předchozím algoritmu, akorát tam jsme tomu říkali směrnice a neměli jsme to označené jako dx a dy. Takže tohle je vzoreček a je tady rovnou k tomu připsána nerovnost. A to E s čárou se potom testuje proti M, proti rozhodovací hodnotě, která je v tomhle případě
konstanta, polovina, jo, je to polovina mezi těma dvěma pixely. Takže si můžete představit tady to, že bychom smazali. Prostě jde o to, jestli e plus dy lomeno dx je menší nebo rovno než jedna polovina. A teď, co nás tam trošičku trápí, tak jsou to ty zlomky. A Brezhnev tady použil úplně klasickou techniku, prostě klasický postup, který právě já vám chci tady vysvětlit, jak se těch zlomků zbavit. No, vás to asi napadne, bude to tím, že se to rozšíří celé. Že celá ta rovnice dx je kladné číslo, dvojka je jaký kladné číslo, takže ta nerovnost není tím porušená. Celý z toho vynásobí 2dx. Po vynásobení 2dx dostaneme tuto řádku, kde už neporovnáváme to s čarou, ale máme tam s čarou krát 2dx, ale to je úplně jedno, protože se to prostě porovnává s dxkem a je to vlastně to, co to má být. Jo? Jinými slovy, spíš bych tady měl vyextrahovat. Tady ten vnitřek, jo? Ten je důležitý. To, co začíná 2dx krát velké e plus 2dy je menší nebo rovno otazník dx. A to je rozhodovací člen, podle kterého se rozhodneme, jestli když je to menší, tak se zůstane na té staré řádce, jo, tak zůstaneme na té řádce, kde jsme byli. Když by to bylo náhodou větší, tak se musí o tu jednu řádku skočit nahoru. Co ještě vadí, on to dokonce optimalizoval ještě dál. Tady je porovnání dvou čísel, nějakého dx a nějaké pracovní proměny, nějaké dočasné nebo průběžně aktualizované hodnoty. Jemu vadilo, že to je porovnání s dxem, takže ještě se tady dá udělat to, že se to dx odečte, aby se porovnávalo s nulou. To je totiž výhodnější. Tady platí to, že ty procesory mají aritmetické instrukce, které když se provedou, konkrétně třeba tohleto sečtení tady, když se provede tady to sečtení, tak se tam rovnou v té aritmetické jednotce nastaví příznak, jestli výsledek byl záporný, nula, anebo jestli byl kladný. Takže vlastně to porovnávání de facto se jako jeden krok instrukční, jako jedna operace, vůbec tam nemusí dělat, ono to tam automaticky vyjde. Jo, tak a výsledek je teda tohleto. Teď jenom provedeme přeznačení. Místo E, které tady už se ocitlo v takovém trošku komplikovaném výrazu, to celé označíme D jako decision, jako rozhodovací člen. Čili tady to celé dx krát 2e minus 1, to celé dáme substituci, označíme to velké D. A vzoreček pro jeden krok už se takhle zjednoduší, to bude jenom tato, to, co je na téhle řádce. Prostě rozhodovací krok, tak jak jsme ho měli teď, jenom zvětšíme o 2dy a koukneme se, jestli nám to přelezlo nulu anebo nepřelezlo. No a to je všechno. Zbývá doplnit inicializaci, tu si velice snadno, koho to zajímá, jak se může tuškou a s papírem to spočítat, ale tady je to už rovno hotové. Na začátku se d nastaví na 2dy minus dx. A potom se dělá v jednotlivých krocích, se nakreslí ten pixel, ve kterém zrovna teď jsme. Přičte se k dčku 2dy a pokud to dčko zůstane záporné, tak nic, nebo záporné nebo nula. A pokud se dčko přeleze nulu, tak se ještě odečte 2dx. A to je vlastně všechno. V tom druhém případě musíme zvýšit souřadnici y, ve které se ta čára vykresluje. Tak já to tady mám zase v nějakém pseudokódu naprogramované. Argumenty funkce už nebudu komentovat, ty jsou úplně stejné jako v předchozím případě. Předpoklady jsou zase stejné, směrnice menší než 1 a jdeme odleva doprava, jako by ten x1 má menší souřadnici než x2. Tady je víc nějakých pomocných proměnných a jenom některé z nich se budou průběžně měnit, konkrétně bude se měnit jenom to dčko, takže pořádnější programátor by si tady klidně mohl k tomu dx, dy, ins 0 a ins 1 napsat const, jakože je to konstanta, jo? Že se to jednou spočítá a pak už se to nebude měnit. Dčko je průběžně měněná ta rozhodovací hodnota. No a cyklus vypadá trošku podobně jako v tom předchozím případě, ale jeho vnitřek je malinko složitější, ale zase výpočetně to vůbec složité není, jsou tady jenom integerové sčítání a inkrementy a porovnávání s nulou, které jsem ale řekl, že v tom, kdyby se to dělalo třeba v assembly, tak by tam to porovnání de facto ani vlastně být nemuselo. A to je celé. To je prostě algoritmus, který používá jenom celočíselné hodnoty. Všimněte si, jak vstupní argumenty, tak tyhle dočasné hodnoty jsou všechny celočíselné. To sebou nese jednu velice podstatnou výhodu, když máte jenom celočíselné proměnné, tak tam nemůže docházet k žádným nepřesnostem. S celými čísly jsou, jediné potíže jsou, že by mohly třeba přetéct někdy, ale tady, co jsme udělali s těmi souřadnicemi, no,
2dy minus dx, v podstatě jsme vynásobili dvěma nějakou souřadnici, nějaký rozdíl ypsilonů, jo, té úsečky. Minus dx to nevypadá na nějaký přetečení a potom se v každém kroku to 2dy přičítá. A když to náhodou přeteče nulu, tak se zase 2dx odečte, takže ono to furt se vrtí někde kolem nuly. Takže myslím, že je to velice robustní s ohledem na přetečení těch případných hodnot proměnné d. Tak na dalším slajdu, nebo na dvou slajdech, mám jenom takovou úvahu. To se někdy dřív takhle analyzovalo. Tento algoritmus, nebo respektive oba dva tyto algoritmy, jsou takzvané jednokrokové. To znamená, v jednom kroku udělají, nakreslí takhle jeden pixel té úsečky a v tomhletom případě i v tom předchozím se jednalo o to, že buď takhle jdu o jeden pixel doprava, nebo jdu šikmo doprava nahoru. Existují i algoritmy, které na jedno rozhodování nějakým takovým chytřejším způsobem spočítají ty kroky rovnou dva. Ty možné dva kroky jsou tady na tom obrázku. Nic jiného se nemůže stát za těch daných podmínek. Jo? Ta podmínka je, že ta směrnice je menší než jedna. Myslím si, že nikdo takovéhle algoritmy, to se kdysi studovalo, byly nějaké články, ale myslím, že se to v praxi potom nikdy už stejně nepoužilo, protože se z nějakých jiných důvodů prostě osvědčili ty obyčejné jednoduché algoritmy. Takže jenom abyste věděli, že existují i postupy, kde se v jednom rozhodovacím kroku rozhodne ne mezi dvěma variantami, ale třeba mezi čtyřmi variantami. To bylo o úsečce a v této přednášce si ještě řekneme druhou nejjednodušší čáru, která je kružnice. Je to prosím vás kreslení kompletní kružnice kolem dokola. Ta kružnice bude muset mít střed v nějakém pixelu, v nějakém středu nějakého pixelu. To teď si úplně už nejsem jistý, jestli tam bude ten předpoklad celočíselného poloměru. Uvidíme později. Já tady celý algoritmus budu formulovat tak, jako kdyby střed kružnice byl v počátku souřadnic 0,0. Je to úplně bez újmy na obecnosti, protože když byste měli kružnici, která je umístěna jinde, tak se akorát vždycky, když se budou vykreslovat ty pixely, tak se x přičte nějaká souřadnice toho skutečného středu a k y se přičte souřadnice y toho skutečného středu. Jo, takže bez újmy na obecnosti si takhle přeneseme do počátku, bude se nám s tím lépe pracovat. Hezký trik se u kružnic používá ten, že se využívají symetrie, tady je několik symetrií, stačí spočítat jenom jednu osminu oblouku celého té kružnice a ta osmina se těmi symetriemi přenese do celého zbytku. Ty symetrie vypadají tak, že se například veme souřadnice x se záporem, to znamená, to je zrcadlení podle svislé osy. Souřadnice y se veme záporně, to je zrcadlení podle xové osy. A pak se vymění x a y, to je zrcadlení podle diagonálu. A tím vznikne krásná celá kružnice, když my budeme počítat jenom její osminu. Jak to u té osminy kružnice teda vypadá? Opět to bude Bresenhamův algoritmus. Ono se těm algoritmům někdy taky říká midpoint algoritmy, protože všechny mají tu jednu vlastnost, že nějakým způsobem využívají tento významný bod mezi dvěma pixely jako jakýsi rozhodovací bod. A já tady schválně vám říkám ještě algoritmus na kružnici proto, že se tady v tomto případě bude ten rozhodovací bod používat malinko jinak. Nebude tam přímo jenom nějaká jednoduchá vzdálenost, ale bude to ještě mnohem chytřejší. Podívejte, nakreslím teda kus té ideální dokonalé kružnice, to jsem se jako tady snažil tou trošku tlustí černou čárou. Připomínám, jsme někde tady, to jo. A teď nás zajímá, jestli se bude kreslit v té horní řádce, anebo jestli už se má skočit na řádku o jednu níž. Jiná možnost tam není. Ještě jednou to tady vrátím. Kreslí se směrnice té křivky, čili může se jenom stát, že buď nakreslím pixel doprava, o jednu fixu a y se nezmění, anebo doprava o jednu fixu a y se o jednu zmenší. Jiná možnost není. Která z těch dvou možností nastane, to mi právě řekne poloha toho kontrolního nebo testovacího bodu M. A vtip je v tom, že když pracujeme s kružnicí, tak kružnice má ve svém vzorečku druhé mocniny a spočítat přesně nějaké vzdálenosti u kružnice znamená, že by se muselo odmocňovat. To ale nikdo nechce dělat, ale uvědomte si, nás nezajímá, kolik přesně je tady ta přesná čára, jak je přesně daleko od toho středu, od toho dělícího bodu. Nás jenom zajímá, jestli je pod ním, anebo nad ním. A to je právě ten vtip. My si vezmeme implicitní rovnici kružnice, to je tady, co znamená implicitní. Když se tam dosadí za x a za y,
A když tohle to vyjde 0, to je bod přesně, který leží na kružnici, když je tam hodnota větší než 0, tak jsem mimo kruh, když je tam hodnota menší než 0, tak jsem uvnitř kruhu, jo, uzavřeného tou kružnici. A to já tady teď budu využívat. A vlastně zjistíme, že se tam žádné odmocňování používat nemusí. Teď tady malinko složitější vzorečky. Podobně jako u úsečky, tak ten algoritmus je inkrementální a v podstatě se tam udělá jakási indukce, že se, když se x zvětšuje o jedničku a pak se to porovnává prostě s tím středovým dělicím bodem. Já tohleto po nikom nebudu vyžadovat, ani já si to samozřejmě z paměti nepamatuju, ale ukážeme si tady výsledek, jak to vyjde. Je tady nějaká inicializace, do proměnné D se na začátku dosadí 5 čtvrtin minus poloměr a potom ten krok indukční, jo, pro postup takhle o jeden pixel doprava, vypadá tak, že se k tomu D vždycky přičte 2x, ale v případě, že to D bylo záporné, tak se přičtou ještě 3 a v případě, že to D bylo kladné nebo rovno nule, tak se odečte 2y a přičte se 5. Jo, takže to jsou dvě možnosti, které můžou nastat. Ta horní řádka odpovídá tomu, že se y nemění a dolní řádka odpovídá tomu, že se y zmenšuje o jedničku. Takže všimněte si, ten výpočet je pořád docela jednoduchý. Není už tak jednoduchý jako u úsečky. Tam jsme si mohli ten inkrement, ten člen, který jsi tam přičítal, tam to mohla být konstanta. Tohle byla jedna konstanta, úsečka, tohle druhá. Jak vidíte, tady to nejsou konstanty, protože se to neustále mění. To x se mění, y se taky mění. Jo? Takže, ale pořád je ten vzoreček hodně jednoduchý a de facto tam není ani násobení. Jak vidíte, dvakrát x to ve skutečnosti není násobení. Jo? To procesor nemusí dělat násobení, to se dá udělat sčítáním nebo shiftem o jeden bit. A to je docela dobrá zpráva, ve skutečnosti ten algoritmus, já mám pak tady na dvou slidech, tak jenom se ho takhle projdeme a já se pak k tomu předchozímu slajdu ještě na jednu takovou úvahu vrátím. Začneme tím, že je tady nějaká pomocná rutina, která nakreslí všechny ty body podle té symetrie, takže dostane střed kružnice x0 a y0, takže vidíte, já jsem sice na prvním obrázku měl střed v počátku, ale tady už počítám s tím, že by to bylo v nějakém obecném středu. A pak tady mám x a y, to jsou souřadnice toho spočítaného bodu, toho pixelu, který se má nakreslit. Já to teď vrátím. Jsou tady souřadnice v této souřadné soustavě, která má střed kružnice v počátku. Tak x a y je souřadnice třeba tohoto pixelu. A rutina circle points nakreslí ne jeden pixel, ale rovnou 8 pixelů. Vidíte všechny ty permutace, těch znamínek a prohození x a y tady jsou vypsány. Takže x a y normálně, y a x, vždycky se to otočí potom, x a minus y a minus x a tak dále, všech 8 kombinací. No a další slide obsahuje už kompletní algoritmus. Tady bych chtěl říct, že na rozdíl od pseudokódu, které jsme měli u úseček, kde bylo napsáno, že je to za nějaký předpokladů, za nějaký podmínek, tak tady žádné podmínky nejsou. Tady to nakreslí jakoukoliv kružnici a dokonce s obecným středem. No, takže zadáte střed a zadáte poloměr a nakreslí to kružnici. Volá se tady pochopitelně funkce circle points. Jo? A vidíte, že tady, stejně jak to bylo na tom slajdu, prostě ten vzoreček se tady používá. Buď se D zvětší o 2x plus 3, nebo se zvětší o 2x minus y plus 5. A v jednom případě se zmenší souřadnice y. V každém případě se zvětší x. A pak se nakreslí další bod a to se dělá tak dlouho, dokud y nová souřadnice je větší než x, to znamená hlídáme, kdy to přeleze tady tu hranici, jo? Jakmile přelezeme, jak už dál nepokračujeme. Tak a ještě jednu úvahu, a taky to souvisí s tím, co jste viděli pseudokodu. Tady ta inicializace byla, že se do proměnné d dá 1 minus r. A jak je to možné, když já jsem tady v tom rámečku fialové měl 5 čtvrtin minus r? Ono se to má tak. Podívejme se, jak se potom indukcí hodnota proměnné D mění. Vždycky se k ní přičítá nebo odečítá nějaké prostě celé číslo. Tady to 2x plus 3 nebo 2x minus 2y plus 5. To jsou všechno celá čísla. Takže hodnota D se po nějaké inicializaci už pak vždycky mění jenom o celá čísla. A z toho nějak mi vyplývá logicky, že ta jedna čtvrtina za tou desetinou tečkou, že se nikdy nezmění a pořád to v té proměnné bude. Takže vlastně, když si to pohlídáme a správně ošetříme
neostrost těch nerovností, tak bychom mohli klidně jako proměnou D používat celočíselnou proměnou a tady na tu čtvrtinu prostě zapomenout. To bychom vůbec tam nikdy neměli. Ještě jedna věc z toho plyne, jedno takové pozorování. Podívejte, kdyby R bylo celé číslo, kdyby ten poloměr byl celočíselný, může někdy nastat tady ta rovnost, jak je tady napsáno D je větší nebo rovno nula, tak může někdy D být rovno nule? No podívejte, nemůže. Tam je vždycky ta čtvrtina. A přičítají se k tomu celá čísla, že vždycky tam ta čtvrtina zbyde. A nikdy to nebude rovno nule. Takže my si dáme na to pozor, tu čtvrtinu dáme pryč, ale musíme tu rovnost dát ke správné téhle variantě, a je to tady dobře napsáno v tom mém fialovém rámečku, musí se dát větší nebo rovno nula, protože ono to původně bylo vždycky větší než nula, ale když jsme tu čtvrtinu dali pryč, tak teď se to může někdy té nule rovnat. Takže to musíme přidat k této druhé variantě. A jsme hotovi. A proto vidíte v mém příkladu tady toho pseudokódu, já jsem si mohl dovolit sem dát integerovou proměnou d a dát do ní 1 minus r. R teda v tomhle našem příkladě je celočíselná hodnota. Teď mi není jasné, jak by se to složitě přepočítávalo. Jestli by se to dalo nějak modifikovat, když by R byla neceločíselná hodnota, připadáme, že docela by to asi šlo, ale museli bychom si trošku pohrát, zkontrolovat, jestli tam něco špatného se nestane tady v tomto případě. A D by musela být samozřejmě neceločíselná, tady by muselo být zaokrouhlení. Pár nějakých malinkých změn by tam bylo, ale víte, když máme stejně zadefinovaný střed kružnice, že musí být celočíselný, tak omezení na celočíselný poloměr, to už není zase taková vážná věc, to prostě pracujeme s celými čísly. Tak to byl příklad dvou nejjednodušších čár, úsečky a kružnice. U úsečky jsme si řekli dva algoritmy, u kružnice jeden. Z těchto tří algoritmů byly dva z nich takzvané midpoint, které různým způsobem využívali dělícího bodu mezi dvěma pixely jako takzvaného rozhodovacího bodu, jestli se má nebo nemá skočit o jednu řádku výše nebo níž. A tenhle princip bych aspoň chtěl, abyste si zapamatovali. Přesně jak ty odvození vypadají, si pamatovat samozřejmě nemusíte. Myslím si, že každý, kdo si trošku myšlenku těch algoritmů zapamatuje, tak by to byl schopný nebo byla schopná na papíře kdykoliv zopakovat. Tak děkuji za pozornost a příště si řekneme něco o dalším kreslení.